Tereza Vokálová po semifinále stovky překážek, nakonec to bylo 6/7 od postupu do finále, tak jaké jsou ty bezprostřední pocity? Já si žádný nemám. Já jsem zklamaná a nevím, co na to mám říct. Když se vrátíme k tomu běhu, jaký byl z vaší strany, jak byste to zhodnotila? Já myslím, že se mi to jako povedlo, až na poslední překážce jsem trošku zapadla a pak to bylo těžký se z toho zase vyhrabat, ale tak sráděla to. Když se podíváme na kompletní hodnocení tohoto mistrovství z vaší strany. Jo, tak já musím říct, že jsem spokojená, jako možná, že jsem od toho očekávala víc, ale i tak, že jsem 9. na mistrovství Evropy do 23, tak jsem spokojená. Děkuji za rozhovor.